Hráčky basketbalu první ligy žen se střetly v hale na Cukrovaru. Basketbalový klub Kralupy junior v bílomodrých dresech hostil Sokol Pečky v modrém. Utkání se ukazovalo jako vyrovnané. Hráčky Peček dokázaly každé zaváhání domácích basketbalistek trestat. Rozhodovala přesnější střelba. Viděli jsme zajímavé souboje pod oběma koši, kde se dobře prosazovaly vysoké hráčky hostujícího celku. Pečkám se také dařily tříbodové hody a tak si vždy vytvářely menší náskok. Domácí hráčky soupeřkám nic nedarovali zadarmo, bojovali s elánem a žádný míč pro ně nebyl ztracený. Nedařilo se jim občas přesněji zakončit útočné akce. V polovině utkání vedly hráčky Peček jen velmi těsně o jeden bod, 44-43. Zápas vygradoval ve druhé polovině utkání. Pečky dobře bránily a dařily se jim doskoky pod oběma koši. Rozhodly také jejich trojkové hody, které byly úspěšnější než u kralupských hráček. Domácí tým chyboval v nepřesné rozehrávce a dával poměrně velký prostor ke střelbě soupeřek. A tak v závěru utkání Pečky bodově odskočily a zvítězily v poměru 86-72.